Dobrý den, pěkné odpoledne, pěkný podvečer. Vítám vás u webináře projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, zkráceně SIPO, který realizuje Národní pedagogický institut České republiky a projekt je spolufinancován Evropskou unií. Dobré odpoledne i dnešním lektorkám. Vítám Hanu Kubovou a Petru Antlovou. Dobrý den, slyšíme se. Dobrý den. Dobrý den. Vy obě učíte na základních školách, vyučujete také jiného metodu a já bych se hned v úvodu chtěla zeptat, co vás vlastně svedlo dohromady takhle pro spolupráci v tandemu. Slyšela jsem, že ta už je dlouhodobější. Dobrý den všem. Já bych řekla, že to byla až neuvěřitelná souhra náhod a později to bylo naše takové nějaké společné nastavení, hledání pedagogické cesty a od té doby vlastně nějak tak už dlouhodobě spolu spolupracujeme a lektorujeme. Když jsem si přečetla tu anotaci k dnešnímu webináři, tak vy si kladete za cíl tak trochu změnit přístup pedagogů i studentů, anebo odbourat obavy ze zlomku právě v tom učivu druhého stupně základní školy. Já předpokládám, že to je běh na dlouhou trať, ale co bychom si mohli vytýčit pro ten dnešní webinář? Co je určitě realizovatelné a co je reálné pro naše posluchače a pro vás, Hanko? Tak já vás taky ještě jednou zdravím, dobrý den. My určitě dneska máme za cíl s Péťou sdílet svoje zkušenosti a poznatky, které jsme společně nazbírali a doufáme, že se třeba některé z nich stanou inspirací i pro ostatní kolegy. Je obvyklé, že lektoři využívají ilustraci myšlenkových postupů žáků ve svých prezentacích. To je docela zajímavá věc. Já asi úplně nejsem schopna odpovědět. Pro nás to obvyklé je. Aha, výborně, tak dozvíme se to třeba od dnešních účastníků. Já každopádně za systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů za projekt SIPO děkuji, že jste si udělali dnes čas a děkuji také účastníkům, že se webináře účastní, že jsou tu s námi, lépe řečeno. Mějte se hezky, předávám slovo a prosím o nasdílení vaší prezentace. Tak já bych teda nasdílela naši prezentaci. Všechny vás tady moc vítám. A Hani, jenom jestli mi potvrdí, že sdílím prezentaci, prosím. Ano. Paráda. Tak se posuneme dál a pojďme se podívat na to, co nás dneska čeká. Tak začali bychom hádankou na rozjezd. A poté bychom se zaměřili, jak je to se zlomky v poznávacím procesu dětí. Ukážeme si nějaké modely zlomků a žákovská řešení. A všechno bychom, nebo část toho bychom ukázali na zdokumentovaných videoukázkách. A zaměřili bychom se také na, řekněme, pozici diferenciace ve výuce jazyk zlomků. Prozkoumáme také možnosti žákovské sebereflexe. A na závěr na vás čeká takový bombónek. Takže věřím, že si to užijete. A pojďme dál. A slibovaná hádanka na rozjezd. Já bych vás poprosila, jestli byste do chatu se nepokusili dát svoji myšlenku, co si myslíte, že je na obrázku. A zkuste využít náš chat. a budu moc ráda ještě za nějaké tipy. A takže já moc děkuju, vy, co tam už dáváte svoje nápady. A je to skvělé. A další věc. Tak, super, někdo si je úplně jasný, že to je zlato. Tak, paráda, mně nezbývá nic jiného, než to opravdu potvrdit, že se jedná o zlato. A je to vlastně taková motivace pro následující úlohu. Já bych vám nyní, jestli mi dovolíte, poslala do chatu odkaz na jedno rozhraní, kde je možné tuhletu úlohu
vyřešit a budu moc ráda, když se aktivně zapojíte do řešení této úlohy, alespoň teďka na začátek, a kdybyste se pokusili nějakou svoji řešitelskou strategii případně zakreslit na tohleto interaktivní rozhraní. A pokud si to chcete řešit jenom sami pro sebe na papíře, tak jistě můžete. A zatímco budete řešit, tak já bych vám nasdílela první takový kratonký záznam, jakým způsobem tuto úlohu uchopili děti. Tak já ten nakreslím. Já se jdu taky nakreslit. Když nevíš, tak kreslit. To je tady naše moto. Tak tam děti nasdílely své moto a já se podívám, jestli už někdo z vás nenasdílel svoje řešení. A možná se tam objeví i řešitelská strategie, kterou měly děti. A já vám ji za chvilku ukážu. Jenom bych ještě chviličku chtěla dát prostor, jestli někdo nenasdílí. A paráda. Takže tadyhle vlastně už je vidět, jaká řešitelská strategie vás účastníků se tady objevuje. A musím říct, že je parádní, že jste opravdu to vzali přes obrázky, což je skvělé. Takže děkuji moc. A pojďme se ještě podívat na to, jakým způsobem úlohu uchopili děti. Jeden dostal 1/4, že jo? To je jistý. Jeden dostal 1/4 ze čtverce. A oni dostali 1/4 zbývajícího. Jo, my to musíme napsat asi jako z celkovýho. Tak to napiš. Každý dostal to 3/16. Nebo jakoby 4 dostali 3/16. Joj. No já ještě to můžu nějak dokázat, že ten na správný díly. Tak to dokáž. Tu 1/4 tak převedu na 4/16. Tak to převeď. Co to dokazuje, Dane? No teďka já ty 3/16, ty nahoře, tak vynásobím 4, protože tam jsou 4, takže to bude 12/16. To budou mít všichni. Plus teda ty 4/16. Tak to se rovná 16/16, což je jeden celek. Takže v rámci žákovských řešení se tam objevilo různé způsoby řešení, které potom vlastně vedly k tomu, že děti diskutovaly ještě vlastně o rozšiřování a krácení zlomků. A když se podíváte, tak dokonce jedno žákovské řešení vedlo takovému vedlejšímu bonusu a to byla diskuze nad čtyřúhelníky. Tak, další. Tato úloha vlastně byla volená jako úvod do učiva dané hodiny. A další motivační úlohou, kterou žáci velmi rádi řeší, tak jsou úlohy typu myslím si číslo. Možná někdo z vás zná, a mezi dětmi jsou tyhle ty typy úloh velmi, velmi oblíbené a lze je s výhodou využít i právě pro učivo zlomku. Pokud někdo by chtěl vyřešit danou úlohu, tak může s námi sdílet zase do chatu tentokrát, na jaké číslo my s Hankou si zrovna teďka myslíme. Takže pojďte to zkusit. A mezi sebou si můžete potom v chatu popřemýšlet nad svou řešitelskou strategií a porovnat si výsledky, které se tam objeví. Možná někteří z vás to řešili rovnicí, možná někteří využili tu možnost, když nevím, tak kreslím, co radila Kačka ve videoukázce.
A každopádně by teď bylo strašně zajímavé, kde by jsme byli všichni pohromadě v rámci prezenčního semináře a nazdíleli si svá řešení a řešitelské strategie. Protože pak by se třeba možná mohlo ukázat, proč děti dojdou k různým výsledkům. I vy tady v rámci chatu si můžete třeba mezi sebou porovnat ta řešení. Objevují se tam ne úplně všechna, že by byla stoprocentně stejná. Takže díky moc za to. A nyní ještě bychom se podívali, to byl takový na úvod, taková malá rozcvička. Já moc děkuji, jak jste se do ní pustili, přestože jste po celým dní ve škole s dětmi nebo s dětmi na onlineu, tak úplně skvěle řešíte úlohy a přijímáte naše výzvy, takže paráda, děkuji moc. A nyní se pojďme podívat na úlohu, která bude taková vstupní úloha pro naše téma dnešního webináře, a to jsou zlomky beze strachu. A v rámci této videoukázky bych vás poprosila, jestli byste se v průběhu dní zamýšleli nad tím, co bylo tím kritickým místem v té videoukázce, v tom poznávacím procesu dětí, a poté bychom si vlastně pustili už do našeho hlavního tématu. Takže já vám zkusím teďka nazdílet, videoukázka má asi 2 minutky a poprosím vás, pečlivě sledujte to kritické místo, jestli jste schopni ho identifikovat. Byli bychom za to moc rádi. A jinak, paní Všeko, my jsme ten bezmoc stihli, první skupina. Super. Ale máte to špatně. Máťo, co si myslíš, že máš špatně? Ty jsi dostal do toho bezmozu? Že oni to mají sice hotový, ale mají to hotový jakoby špatně. Co a myslíš, co že tam mají špatně? Já to teďka sdílím, Máťo, děkuji. Tu čtyřku a tu pětku. My jsme třeba u té čtyřky a pětky diskutovali třeba přes půl hodiny. Mm-hmm. Já nechápu, jak vám to může... Paní Čelko, můžu jenom na chvilku. Já třeba, podle mě, ta čtyřka a pětka, jako fakt tam v naší skupině jsem tu čtyřku fakt jako se snažil řešit co nejvíc. Zkoušel jsem bambliony možností a nejbližší výsledek, který jsem dostal, tak bylo 4,2. To byl nejbližší výsledek, který jsem mohl dostat a vyždímat ze všeho. Takže pro mě ta čtyřka a pětka jako... A můžu se ještě zeptat, o čem vy mluvíte, o té druhé úloze? O té druhé tabulce. Jo, čtvrtý a pátý. Jenom Hondo. Jo. O čtyřce, o pětce. A jak jste to vypočítali teda? No my jsme to nedopočítali, ale když tam... No jo, tak podívej, ale jak větu. Podívej, ty tam máš 1,5 u té čtyřky, jo? Ale když to spočítáš jakoby odzadu, takže si tam dáš 4 děleno 2 je 2 a potom 1,5 plus její polovina není 2, ale je to 2,25, to vám nemůže vycházet. Myslím, taky tak je právě pochopitelné. No přesně. A mě prostě tam ta 1,5 prostě nejde. A to máte to samé u té dvojky. Právě. Vám prostě nemohlo vycházet. 3 a 3x 2 jsou 6 a ne 5. No, ale ono, i když to počítáte zepředu, tak to prostě nevychází. Ale si myslíte, že je ta jedna polovina? Když jste počítali s tou plus jedna polovina, takže jedna polovina toho čísla x nebo s čím? No toho jakoby x. Polovina čísla x. Ale my jsme to počítali to, že to plus jedna polovina jedničky. No právě. Takže to v podstatě nemůžeme mít špatně. Protože tam nemáš jedna polovina z x a říkali jsme si, že když tam není určený, z čeho to je, tak je to automaticky z jedničky. My jsme to počítali, že to je jedna polovina z jedničky a ne z x. Tedy 0,5. A to v tom případě vychází a není to nějak složitý, když se podíváte z konce. I by bylo 5, děleno 2 je 2,5, odečtěte od toho 0,5, tak x je 2. Já jakoby kvůli tomu si dávám trošku jakoby
odstup k tomu, abych říkala, jakoby, co kdo má špatně a co ne, protože jakoby, já sám od sebe vím, že třeba někdy, když si myslím, že to je absolutně jakoby, nevyhovující, to, co tam někdo napíše, tak potom to může být vlastně dobře. A jako úplně jiným jakoby, stylem řešení, než na to dělali třeba někdy. Já si taky teda myslím, že to možná bylo trochu přehnaný hnedka na začátku říct, že to máme úplně špatně. Hmm. Myslím, že by bylo spíš vhodnější se nás zeptat, jak jsme to třeba počítali. Jo. Přesně. Já jsem teďka souhlasen, no. To úplně celý měli špatně. Tak, to byla krátká ukázka vlastně žáků. Po ukončení skupinové práce se rozvinula takováhle široká diskuze. A já moc děkuji, abych teďka jenom přečetla z chatu, co vnímáte tím kritickým místem. Bod číslo 4, Y4. A potom děkuji za postřeh práce s chybou, uznat cizí názor, vyslechnout, akceptovat názor, vzájemná sebereflexe. A jestli někdo chce ještě dodat nebo sdílet v chatu, co si myslí, že je tím kritickým místem, které vyvolalo tuto bouřlivou diskuzi dětí. Tak, jestli někdo ještě. Ale vypadá to, že ne. Aha, tady píše jedna polovina z x nebo jedna polovina, různé pochopení jedné poloviny, část celku, z jakého, neznámá u x, ano, ne, z čeho jedna polovina, výpočet části celku. A zjištění, že může být více řešení, jedna polovina z x. Tak my jsme s Hankou to vyhodnotili stejně jako vy. A tady ještě paní Adriana, fajn, bylo to vysvětlení, jak kdo to počítal, problém bylo pochopení té jedné poloviny. Takže my bychom teďka ve webináře na tohle to navázali. A Ani, můžu tě poprosit? Možná překliknout. Jo, už kliknu. Protože to, k čemu tam mezi těmi dětmi docházelo, byla právě tak, jak píšete, diskuze o tom, z čeho se vlastně ta jedna polovina má počítat. Ono to má trošičku i nějaký teoretický základ a to je v tom, že čísla vystupují v životě v různých rolích a těch rolí je poměrně dost a podle toho, v jaké roli které číslo vystupuje, tak se s ním vlastně dá počítat. A pokud používáme tu myšlenku, že jedna polovina je z něčeho, pak je to číslo v roli nějakého operátoru změny, děje se tam nějaká změna a ten zlomek nám říká, jaká a kam bude směřovat. To je situace, se kterou se děti setkávají v životě velice často a od malička, protože od malička něco půlí, čtvrtí a vždycky mají tu věc, kterou mají změnit. Takže s tím nemají problém a vnímá se jim to vlastně mnohem snáz. V téhle úloze ale došlo k tomu, že ta jedna polovina byla číslem bez toho, aby byla z něčeho. Byla vlastně jenom číslem. Dobře se to ukazuje třeba na číselné ose a ta jedna polovina je tam vlastně adresou. A ty děti tam správně řekly, že když se nepíše z čeho, tak je to z jedničky. Ale tahle myšlenka je už poměrně hluboká a hůře se chápe. A to byl ten problém, který tam nastal a se kterým jste se možná setkali i vy. Takže máme tady zlomek vlastně ve dvou rolích. Těch rolí je víc, ale my se dneska budeme věnovat těmhle dvěma. Buď je to operátor nebo nějaké číslo, adresa. A jde to tak, že děti získávají zkušenosti hlavně s tím operátorem a postupně se teprve přes mateřský jazyk dostávají k tomu jazyku matematickému. A to jsme se dostali už k tomu, kde se vlastně ten pojem zlomek v lidských myslích bere. Děti už ve školce si krásně budují představu zlomku právě tím, že něco umí rozpůlit. Třeba si ještě neuvědomují, že je to na stejné části, ale už chápou, že když se něco rozpůlí, tak se to nějak rozdělí na dvě části. A to opravdu vnímají už předškolní děti, takže když přijdou do školy, tak jsou schopny už v první třídě řešit úlohy zaměřené na nějaké spravedlivé dělení bonbonů, koláče, dortu, pici, čokolády,
dokážou rozpůlit provázek, papír a ty úlohy jim opravdu mohou být takhle zadávány. Rozděl spravedlivě bombony mezi děti. Je to pro ně přirozené už v tom mladším školním věku a nemývají s tím problémy a byla by dost škoda je o to ochutit. Ta manipulace, já jsem říkala, že spravedlivě dělí a opravdu se dá těm dětem nasypat, klidně i koupit koláč, to mají ze všeho nejradši, když ho opravdu mohou fyzicky rozdělit a pak ještě sníst, mohou půlit papíry provázky, jak jsem říkala, takže manipulovat. A to provází slovní pokyny, takže vůbec nedochází ještě k zápisu zlomků. A bylo by zkoumáno, že ta doba té manipulace by měla trvat přibližně 2 roky, než si dítě vybuduje představu, co to vlastně ta čtvrtina, polovina nebo třetina je. A teprve potom by měl přijít zápis zlomku pomocí čitatele, jmenovatele a zlomkové čáry, protože to je poměrně složitý zápis. A jestliže to dítě nemá představu, co ta polovina je, tak když to zapíšeme, tak vlastně mu tu představu nepomůžeme vybudovat. A my jsme si pro vás připravili ještě jednu ukázku, která dokazuje, že děti už v mladším školním věku dokáží naprosto spontánně komunikovat o zlomcích. Uvidíte další videoukázku, na které jsou 2 kluci ve 3. třídě, kteří vedou nějakou učenou debatu o zlomcích. Tak jo, takže tady je půlka a tady jsou 2/4. Jo? Ne, koukni, tady je půlka. A tady to je nějak třetina. A tady takže, to čtvrtka není. To je čtvrtka. Není. To je čtvrtka. Čtvrtka je větší, hele. Takhle to rozdělíš a máš tady čtvrtku takhle. No, teď jo. A koukni, tady to je třetina. A tady to je ta čtvrtka, kterou jsi ukazoval. Ne, takhle je velká čtvrtka a ty jsi ukazoval takhle velký. Takhle je velká třetina. A tady to je polovina, jo. A takhle je velká třetina. A tady je zbyla čtvrtka. Ne. Jo. Ne. Jo. Tak asi půlka čtvrtky, ne? Čtvrtka. Tak si představ hodiny. 12, 1, 2, 3, 4. Teda 12, 1, 2, 3. Třetina je tady. A tady to je. A čtvrtina je tady. A tady je jak třetina. Takže zbyla čtvrtka. Není. Když máš takhle kolečko, tak ho rozdělíš takhle na 3 kousky. A jsou stejně, a musí být stejně velký. Jo, a když máš takovejhle kousek, tak tady to už není čtvrtka. A to jsou 4, koukni. 1, 2, 1, koukni. Takhle zde, že jo. Tady. Tohle není stejný, protože by to bylo ještě tady. Takže by to bylo stejný. Proč se to asi jmenuje třetina? Protože to jsou v celém kolečku jenom 3 kousky. No, ale kousky. Ty jsi ukazoval tohle. Ale to by nebyly stejný kusy. Ok, takhle. Takhle. Tak, stihli jste zaznamenat, jaké vlastně všechny zlomky ty kluci už používali? Pojďte zkusit napsat do chatu, jestli si pamatujete, které všechny části tam zazněly. Polovina, třetina, čtvrtina, šestina, celek, půlka třetiny. Tak i já mám pocit, že by bylo dobré to video malinko okomentovat. Ti kluci byli na zahradě a tu zahradu babička hrabala a oni asi chtěli, aby si s nima babička šla hrát a začali řešit, jak to teda, kdy bude mít babička čas. Babička říkala, už jsem schrabala asi třetinu, tak až budu mít půlku, tak půjdu. A oni se začali dohadovat, kolik toho teda ještě té babičce chybí.
A úplně spontánně si našli tenhle ten kuláč, na kterém měli přidělanou houpačku a začali ho využívat k tomu, aby se domluvili. Takže oni si ten model našli tak, jak se jim hodil a dokonce jim ani nevadilo, že ten lom tam není přesně v půlce a začali ho vnímat jako naznačení té poloviny. Jo, měli špatně prasklé dřevo, teď to čtu v četu, ono jim to bylo dost jedno, věděli, že se domluvili, že to je prostě ta půlka. Já jsem to video pak zastavila, když se na mě kluci obrátili s tím, jestli jim poradím a rozsoudím je. Možná jste si všimli, že jeden z nich tam používal i model ciferníku, ten druhý se držel pořád nějakého koláče nebo krájel si tam to kolečko. Bylo to tak, že jeden z těch kluků se ve škole o zlomcích už bavil a ten model ciferníků ve škole používali, takže ho automaticky chtěl používat i tady. Trošku mu to tam nevycházelo, když tam začal čárkovat ty hodiny. Ten druhý chlapec ve škole zlomky do té doby nepotkal a vycházel opravdu z těch životních zkušeností. Když mě požádali, abych je rozsoudila, tak jsem je poslala domů, aby si ten stav nakreslili. Takže vy teď vidíte ještě další dva obrázky, které vznikly. A vlastně tam není nic napsané, protože oni nevěděli, jak ty zlomky zapsat, ale výsledkem bylo, že ten, který to celou dobu vlastně tvrdil špatně, tak si tam pak úplně vlevo má to rozděleno na ty třetiny a má tam obrázek té šestiny a fajfku, že teda jako to je ten finální produkt a že s tou čtvrtinou to fakt nevychází. Já už si nepamatuju, jestli pojmenovali, že to, co teda chybí, je šestina, ale rozhodně se dohodli, že čtvrtina to není. Tak, to byla ukázka, že opravdu, když se dá dětem příležitost, možnost a že oni si ji najdou sami, tak, že opravdu mohou vnímat ty zlomky už ve mladším školním věku a poměrně efektivně si myslím se o nich bavit. Tak, Peti. Děkuju, Hani. Já myslím, že i z této videoukázky vlastně je zřejmé, že zlomky jsou úplně takovou jako běžnou součástí života kluků. A já se takhle jako domnívám, že vlastně strach, kdy se děti, že ten strach hlavně vzniká v době, kdy se nemají možnost vlastně opřít o žádnou svoji zkušenost. Ale pokud děti dostanou dostatek příležitostí ke sbírání svých zkušeností, třeba formou gradovaných úloh, formou toho nastavení ve třídě práce s chybou, respektive, že chyba je prostě naší běžnou součástí a našeho poznávacího procesu, tak se časem opravdu může stát, že děti, a věřím tomu, že se to stává, mně se to ve třídě stává, děti začnou přebírat zodpovědnost za svoje vlastní učení a začnou si i nastavovat svoji další cestu. A tady vlastně tahleta jedna zpětná reflexe od mého žáka Vítka spočívá v tom, že on vlastně svoje jakoby zlomky zatím vnímá jako takzvané nepřátele, ale zároveň si řešení úloh s nimi jako užívá, líbí se mu to. A ještě navíc si nastavuje cestu, jak se v nich zlepšit a hledá nástroje, jak toho docílit. A my se nyní budeme zamýšlet a hledat odpověď na otázku, jak právě podpořit poznávací proces zlomků u dětí beze strachu. A tady vlastně jedna z dalších úloh z druhého stupně, kterou řešila Hanka se svými dětmi. Tak, dík. My jsme se s Peťou zamýšleli, kde se vlastně ten strach bere a došli jsme k závěru, že jedna z jeho příčin může být právě nedostatečné vybudování toho pojmu, nedostatečné pochopení a ten náraz, kdy vlastně začne být ten zlomek v jiné roli a kdy už to není polovina z něčeho a začne to být ta adresa na té číselné ose, která se těm dětem hůře vnímá. Takže jsme zkusili hledat úlohy, ve kterých bychom mohli s tím problémem pracovat a nějakým způsobem ho odbourat.
Tohle je ukázka práce mých šestáků, je to úplně nějaká vstupní úloha do kapitoly s číselnou osou. Vidíte, že tam jsou čtyři obtížnosti zadání. Já jsem očekávala, že všechny ty děti zvládnou aspoň jedničku a dvojku, tedy že doplní chybějící čísla na číselnou osu a v té dvojce najdou počátek. Šlo o to, aby si vůbec uvědomili, jak číselná osa funguje s přirozenými čísly. Ve trojce už měli doplňovat desetinná čísla a ve čtyřce se objevily ty zlomky. Vidíte, že i tu čtyřku někdo doplnil, že už v té šesté třídě se najdou děti, které v tom mají naprosto jasno. Nejsou všechny, není jich ani většina, je jich spíš menšina. Ale zajímavé je, že ta otázka té poloviny na ose se tam vlastně přenesla i do těch jednodušších úloh. A dokonce tam od dětí i zazněla myšlenka, že se dá polovina zapsat desetinným číslem 0,5. Pokud jsou děti už tak daleko, že přijdou na tohle, tak mají z části vyhráno. Ale vyhráno mají ty děti, které rozumí tomu, proč to tak je. Ty ostatní to v tuhle chvíli stále ještě nepochopili a nepobrali. Dokud si ten objev neučiní sami, tak mám zkušenost, že to úplně nefunguje. Takže tohle byla naše vstupní úloha. A pak už jsme se přesunuli k další úloze, kterou řešili děti ve skupinkách. A měli vlastně jakoby na číselnou osu do různých barevných úseků zaznamenat zlomky. Nešlo o to, aby to bylo přesně, ale jenom aby řekli, který ten zlomek bude v které barvičce. Máš, Peťo, představu nebo nějaké myšlenky, jak by se s tím třeba mohly děti poprat s touhle úlohou, nebo co by jim mohlo pomoct? Tak vzhledem k tomu, že tato úloha vlastně spočívá v tom rozmístění zlomku do těch barevných částí, tak dětem v tenhle ten okamžik jednak sáhnou k tomu, když nevím, tak kreslím. Takže jim pomáhá skutečně to zakreslování. A začnou si třeba i vystříhnout si proužek papíru a začnou si vlastně překládat ten papír na poloviny, na čtvrtiny a vlastně zjistí, jakým způsobem ty jednotlivé zlomky lze do těchto intervalů, do těch jednotlivých částí umístit. A další věc, která hodně dětem pomáhá, tak je semantizace. To znamená dát jim opravdu jeden metr, to znamená 100 centimetrů a na tomhletom měřítku jednoho metru si opravdu zakreslet ty jednotlivé šestiny, těch šest jednotlivých dílků a děti najednou začnou daleko lépe s tímhletím manipulovat, protože je to opřené o tu jejich zkušenost. Oni mají zkušenost s tím jedním metrem, s tím měřením a ta úloha se jim začíná být daleko víc jasnější. Děti, které ze začátku tuhletu semantizaci ten metr třeba nepotřebují a odsouvají ho, tak v době, kdy začnou řešit již zmiňované sedminy v té úloze, tak hodně rychle uvítají právě tuhletu pomůcku semantizace do jednoho metru. Myslím si, že by se ještě i objevilo řešení, že začnou děti i převádět zlomky na desetinná čísla, že třeba už mají zkušenosti, že jednou s jednou čtvrtinou, že je 0,25, ale myslím si, že u té jedné sedminy trošku narazí a budou velmi rádi za tuhletu semantizaci do jednoho metru. A pak si myslím, že dětem hodně pomáhá a takzvaná zlomková zeď. Věřím, že máte zkušenosti, už se to tady objevuje v chatu, takže já moc za to děkuju, za tyhle ty vaše postřehy. Je to paráda. A jedno z řešení, které právě tady téhle úlohy máme, tak je právě na zlomkové zdi. A jsou to zase žáci od Hanky. A zlomková zeď nám vlastně nabízí ještě spoustu dalších možností, ke kterým se tady dostaneme.
Tak my jsme slíbili, že ukážeme práci i s reflexí žákovskou. Tady ta hodina tou skupinovou aktivitou skončila, my jsme si nějakým způsobem zkontrolovali výsledky a děti potom měly umístit svůj balónek na číselnou osu. Pro vás to není úplně dobře čitelné, ale ty body, ty žluté čtverečky na té číselné ose vlastně kopírovaly zadání z té vstupní úlohy, z té rozcvičky. Takže první čtvereček nese nápis, že zapíšu číslice na číselnou osu. Doplním chybějící číslice jako přirozená čísla. Ten čtvereček u té desítky, ten potom označoval schopnost doplnit, najít počátek číselné osy, když znám některá dvě čísla. Na patnáctce je potom schopnost zapsat na číselnou osu i desetinná čísla a na dvacítce zapsat na číselnou osu i zlomky. To moje očekávání bylo, že všichni zvládnou aspoň první dva úkoly, tak přesně tak to dopadlo. Vidíte, že před tou polovinou se nikdo neobjevil. A pak se postupně ty děti rozvrstvily, zhruba čtvrtina jich zvládá pracovat i třeba s některými zlomky, posouvali se docela dál a někteří si tam věří, jsou tam 3-4 kluci, kteří napsali, že jasné a zvládají i zlomky na číselné ose. Tak to byly pocity těch dětí, jak to vidí. Já jsem jim dala ještě napsat test. Ten test byl gradovaný. I v té nejjednodušší úloze tedy bylo požadavkem vyznačit polovinu a čtvrtinu na té číselné ose, ale jenom polovinu a čtvrtinu zůstalo to u kmenových zlomků takových těch z běžného života známých. V Bčku potom měli už hledat nějakou vzdálenost mezi polovinou a třetinou. V Cčku se objevil i nekmenový zlomek, dokonce větší než 1/6 čtvrtin. Ta úloha měla v testu číslo 3 a když se podíváte na tu tabulku vpravo, tak je vidět, že ji naprosto správně vyřešilo 48% dětí. To znamená, že zhruba polovina dětí se poradila i s tou C-čkovou úlohou. Jsou tam 4-5 dětí, vidím, které nedostaly žádný bod, to znamená, že to s tou polovinou ještě nezvládly. To byl pro mě signál, že jejich sebereflexe byla dost věrná a mým cílem má být se tomu dál věnovat, protože to ještě není zvládnuté. Jestli můžeš, Péťo, tady jsme připravili pár ze zajímavých žákovských řešení. To první řešení vlevo nahoře, to je úloha za B, vyřešená velice šikovně na čtverečkovaném papíře, který velmi pomohl a dokonce si myslím, že předcházelo určení nějaké třeba poloviny nebo třetiny jako na počet čtverečku a pak se to mnohem z nás počítalo. Pod tím je řešení toho Cčka, tak jak si děti poradí i s tím zlomkem větším než jedna, takže ta dvě řešení vlevo nahoře jsou správná. Zbylá tři řešení, která jsem vybrala, jsou chybná. A zajímavé je, že každé jiným způsobem. Tam vpravo nahoře vidíte, že si chlapec zakreslil přímo úsečku 0 až 2. Ta osa dál nepokračovala, on našel polovinu, tam si napsal polovina, pak našel třetinu, vlastně dělil tu úsečku. Tak, jak to bývá nejčastější chybou právě při vnímání dětí, když přijdou na úlohy se zlomky a číselnou osou. To řešení pod tím, tam už je zajímavé, že ta číselná osa naznačuje, že pokračuje za dvojku, že je to jako polopřímka. Dokonce tam je vyznačená i jednička, ale přesto je ta polovina a čtvrtina braná z té dvojky. Tam už trošičku dochází k nějakému jako rozporu ve vnímání toho dítěte, protože ta osa mu pokračuje, nemá půlku z osy, ale má půlku z úsečky 0,2. No a vlevo dole, tam dokonce ta osa vůbec není ohraničená ničím, pokračuje dál pryč z papíru, je na ní i trojka. A přesto je zase polovina označená u jedničky. A tady už je potřeba se zamyslet nad tím, jak těm dětem pomoct. Kudy na to jít a jak jim pomoct, aby pochopili, že nemůžou hledat polovinu z číselné osy, protože číselná osa vlastně ani nekončí. Peťo, máš nějaké nápady, jak by jim šlo pomoct?
Hani, mě teď tenhle okamžik napadá opět vrátit to do těch jejich zkušeností. Zkušeností třeba s měřením a dát jim opravdu zase semantizaci do jednotek délky, se kterými mají zkušenosti, dát jim opravdu k manipulaci opět třeba ten papírový metr, a tentokrát třeba delší, než nedat jim třeba jenom jeden, ale dát jim jich těch metrů víc, aby si s tím prostě pohráli. A další možností, která mě opravdu napadá, tak je zase zpátky ta zlomková zeď. A tady bych ráda sdílela jednu svoji zkušenost, jak se vlastně děti hrály s takovou skládačkou. Když poprvé ode mě dostali skládačku se zadáním, využít dílky skládačky tak, aby ti aby ti to dávalo smysl a pak to vyjádři a popiš vlastními slovy. A tady, když se podíváte, tak je vidět spoustu různých způsobů skládání těch jednotlivých dílků a vlastně děti získávají opravdu zkušenosti s porovnáváním a nakonec to vyústilo k tomu, paní učitelko, nám chybí jeden dílek. A ten jeden dílek, který jsem jim záměrně nedala, tak to byl právě ten jeden celek. A to už byl vlastně krůček k tomu, aby jsme se věnovali porovnáváním zlomků právě do toho celku. A teprve poté ty dílky si vlastně označovaly, jaká část z toho celku to je, cože to je ta jedna polovina, jedna třetina, jedna čtvrtina a podobně. A poté dostali zlomkovou zeď vlastně už i s naznačenými zlomky. A tady se potom nabízí další taková úloha, která podporuje budování představy zlomků a s určitým didaktickým posunem, nejenom pro porovnávání zlomků, ale i rozšiřování a krácení, tak je vlastně třeba úloha postav stejně vysoké jednobarevné věže a zapiš, z jakých částí se skládají. Hledej co nejvíce řešení. Takže já jsem tady jenom nafotila pouze některá. Je to taková jako inspirace, kterou lze při zavádění vlastně třeba zlomkové zdi ve vašich hodinách, jak ji lze využít. A je to právě budování představy zlomků u dětí na základě opakovaných zkušeností, která by měla pomoci dětem řešit i takovýto podobný typ úloh. Je to úloha z mezinárodního šetření PIMS z roku 2015, což je vlastně projekt Mezinárodní asociace pro hodnocení výsledků vzdělávání. A tuto úlohu vlastně řešili žáci čtvrtých ročníků a když se podíváte, tak vlastně je tam poměrně dost velká chybovost v řešení této úlohy. Nicméně já se zamýšlím nad tím, co je vlastně jako do jaké míry je tato chybovost způsobena nedostatečnou představou o zlomcích a do jaké míry je to ovlivněný vlastně způsobem zadání této úlohy, protože když jsou to děti ve čtvrté třídě, tak je možný, že kdyby ta úloha byla zadaná tak, že měli na výběr z možností polovina zapsaná slovy, třetina zapsaná slovy, čtvrtina zapsaná slovy a pětina zapsaná slovy, že by si s tou úlohou možná poradili daleko, daleko lépe. A je to pouze moje taková domněnka, protože žáci, kteří přicházejí vlastně do školy, mají již zkušenosti s pojmy jako polovina a rozpůlit a zcela přirozeně vlastně potom v rámci manipulativních činností si vlastně vytvářejí i vztahy, jako že polovina a polovina je celek, čtvrtina a čtvrtina je vlastně polovina a že polovina je víc než třetina, což jsme viděli v podstatě té ukázce žáků od Hanky. A při popisu těch svých myšlenek vlastně používají nejdříve ten mateřský jazyk a vlastně žák tomu rozumí. Ale pokud se jim ten zápis toho zlomku uspíší, tak to někdy může být může se to prostě minout účinkem
A dokonce to třeba může to dítě zabrzdit a právě vyvolat i takovej ten pocit strachu. A v případě zlomků vnímám, že by bylo dobré dávat dětem opravdu čas na to, vybudovat si pevnou představu o zlomku, protože když trošku zapátráme v historii, tak vlastně i lidstvo velmi dlouho počítalo třeba pouze jenom se kmenovými zlomky, uvádí se více než 1000 let. A vlastně Egypťané potom hledali vůbec způsoby, jak potom řešit ty další situace, kde se setkávali i s nekmedovými zlomky. A modelem proto bylo již zmiňované spravedlivé dělení. Typem úloh opět, které poskytují žákům velký potenciál pro to získat a vybudovat si pevnou představu o zlomku, je právě to spravedlivé dělení. A tady u těchto úloh bych ještě viděla jako hodně velkým potenciálem je i dramatizace. Je to velmi silný prostředek a efektivní prostředek ve výuce. Vlastní prožitek úlohy vlastním tělem dramatizací vlastně zvyšuje tu, řekněme, účinnost výuky, protože dětem to dělá radost, že si můžou vlastně úlohu sehrát a jsou proto vnitřně motivovaní. Žáci tadyhle vlastně tuhle úlohu začnou řešit svým oblíbeným modelem. Já bych řekla model pici než koláče, protože pizza je přece jenom u dětí velmi oblíbená laskomina, takže na modelu pici vymodelují spoustu možností. A tento typ modelu, semantického modelu, později děti využívají i při řešení složitějších úloh, jako tomu bylo při této úloze. A tady vidíme, že vlastně kačka použila tento typ modelu při řešení úlohy. A ve třídě se potom ukázalo, že tuto samou úlohu jiný žák zase řešil pomocí modelu tyče. To znamená, to je zase takový, řekněme, jakoby pro mě důkaz, že se dětem buduje představa o zlomku a vlastně každý si k tomu volí tu svoji strategii řešení, která mu prostě nějakým způsobem sedla. A jiný žák naopak zvolil ještě další způsob řešení, který je opřený zase o model takzvaného počtu, kdy vlastně pracuje s nějakými nedělitelnými částmi. A ovšem tady Kája, to myslím, se trošku dopustila chyby. A nicméně to je pro nás takovej prostor pro učitele, který vyvolá vlastně možnost, příležitost pro práci s chybou a to vnímání, že vlastně chyba je vítána. A Hani, napadá tě něco, jak třeba tady tu chybu využít? Pro co? Nebo jak bychom ji mohli dál rozvinout? No, Peťo, já předně bych měla obrovskou radost, že není problém v těch zlomcích, protože když se na to řešení dívám, tak to děcko vnímá a chápe zlomky dobře a tu úlohu vlastně vyřešilo dost správně. Jenom se spletlo v násobení a věřím tomu, že to ani není žádná jako trvalá chyba, kterou by mělo, ale jenom momentální nepozornost. Proto si myslím, že není úplně potřeba přemýšlet úplně nad nápravou, ale spíš nad tím, aby si tu chybu dohledala sama. Říkala si, že to byla slečna. Ano. Já bych se jí asi zeptala, kolik sušenek měly ty 4 holčiny v okamžiku, kdy si to rozdělili, ještě předtím, než to Janča nějakým způsobem napravila. Předpokládám, že by začala počítat a že by se možná dopočítala toho, že jí to vlastně nevychází a zjistila by, kde se stala chyba, že asi 8x4 nějak špatně vynásobila. Děkuji, Hani, za tvůj postřeh. A jiný typ takový oblíbených úloh
které vlastně nám zase učitelům dávají prostor pro dramatizaci a tím pádem jako řešení úloh rádoby, které můžou být strašákem pro děti, tak nám dávají prostor, jak jim ukázat, že není vůbec čeho se bát. Tak jsou úlohy typově, někdo někam jede, urazil už nějakou část cesty, dopočítat, jaká je celková vzdálenost. A tyto úlohy navíc nám jako učitelům dávají možnost využívat diferencované výuky, respektive gradovaných úloh a na základě toho potom diferencovat výuku tak, aby se každý žák vlastně našel tu svoji úlohu, kterou vlastně zvládne vyřešit. A v tomto případě se zase nabízí pro řešení modelu úsečky. Když se podíváme trošku na náročnější úlohu, tak tady Vítek opět použil model úsečky, ale tentokrát ten jeho postup výpočtu je velmi zajímavý. Pokud bychom měli trošku víc času, tak bychom se na něj mohli podívat do hloubky. Ale nicméně mě tohleto řešení vypovídá hodně o jeho osobnosti, jak se nad úlohou zamýšlel a ze všech různých úhlů pohledu ji zkoušel řešit a získával svoji větší jistotu o správnosti řešení. Reflexy žáků po proběhnutých hodinách vlastně tady vypovídají o tom, že získávají svou sebedůvěru a uvědomují si vlastní cestu poznatku zlomků a přebírají odpovědnost za svoje učení. Monika třeba dělám chyby z nepozornosti, ale logiku příkladu, chápu. Nebo Lea, dnes jsem si po dlouhé době zopakovala zlomky a jsem za to ráda. Cítím, že bych ještě nějaké příklady úlohy se ráda propočítala. Jsme tady zmiňovali možnost gradace úloh a tadyhle vlastně v tom spatřuje hodně velký potenciál. Podobná úloha, jako byla cesta třeba k babičce, tak je úloha o natírání plotu, která jednak taky nabízí možnost dramatizace, ale v tomto případě Lotka začala naším oblíbeným pravidlem ve třídě, když nevím, tak kreslím. A začala si tou nejjednodušší úlohou a zjistila, že v podstatě úlohu dokáže vyřešit a dalo jí to odvahu k tomu postoupit k náročnější úloze. A u té zjistila, že se jí také daří. A to už bylo jenom krůček k tomu, aby se opravdu pokusila i o tu nejtěžší v tomhle případě úlohu ze série úloh a opět to podpořila, semantizovala si to na modelu úsečky. A po strachu vlastně z toho, že by to nedokázala vyřešit, prostě není. Takže to vnímám zase takový, že Lotka si s úlohou prostě chtěla poradit, neměla vůbec obavy, že by to nezvládla. Určitě bych ještě ráda zmínila i možnost řešení takových standardních úloh, které nemají svůj, řekněme, žádný slovní komentář nějakého příběhu či slovní úlohy, ale jedná se o pouze úlohy ve struktuře. Ale i v tenhle okamžik vnímám, že můžeme přistoupit k tomu, abychom dětem i k těmto úlohám dali vlastní příběh a zase jim ho trošku přiblížili na reálných představách z jejich životů. A co třeba zkusit takovou čokoládu, protože většinou děti mají čokoládu opravdu, opravdu rády. A pokud se jim takováhle úloha třeba zadá, že dvě děti, respektive tři děti se chtějí rozdělit o čokoládu, jedno si chce vzít jednu polovinu, druhý si chce říct jednu pětinu. Otázka zní, jestli na Františka něco zbyde a kolik na Františka zbyde, tak je pro děti docela motivující, jestli se potom o tu čokoládu dokážou rozdělit a na závěr třeba i sníst. A pokud získají dostatek zkušeností s tímto modelem, tak věřte tomu, že ty děti vlastně objeví i to pravidlo, jakýmže způsobem lze sečíst nejdříve kmenové zlomky
a dlouhou dobu získávají vlastně zkušenosti pouze s kmenovými zlomky a začnou třeba pomalu opouštět i právě čokoládu. A když jim potom dáme nekmenové zlomky, to znamená s čitatelem větší než jedna, tak ze začátku třeba opět sáhnou po čokoládě, ale po nějaké době přijdou na to, jaké tam to pravidlo pro sčítání, respektive odčítání zlomků je. Já už teď trošinku zrychlím, protože čas se hodně nachýlil a určitě bychom mohli o zlomcích povídat tady celou dobu. Nicméně tadyhle je třeba moc hezká ještě ukázka toho, že dětem při výuce a odbourávání strachu ze zlomku, i když já tady vnímám, že u mě ve třídě ten strach snad ani nebyl, takže spíš podpora dalšího hlubšího poznávání úloh z řešení se zlomky je i vrstevnické učení a skupinová práce, které dětem velmi, velmi pomáhá. Takže když potom dostanou úplně poprvé úlohu, u které já vnímám, že třeba možná my učitelé ji vnímáme jako takový strašák úlohy o společné práci, tak přestože děti takovýhle typ úloh viděli poprvé, tak zcela dobrovolně, úplně bez strachu stáhli prostě po řešení v případě zlomku, jakoby po řešení pomocí zlomku. Úloha byla opět gradovaná, děti si mohly vybrat úlohu, která se jim zamlouvá, která se jim líbí a tu posléze vyřešili. A společnou diskuzí přišli vlastně na to, jakým způsobem, jakým principem dané úlohy řešit. A ve zpětných vazbě od Verči, tohle byla myslím Verča, tak mi dokonce napsala, že v rámci hodiny i té úlohy o čerpadlech bavili. Pokud bychom, Hani, měli shrnout diferenciaci ve výuce zlomků, co nám přináší? Tak vidíme tady nějaký seznam, úspěch pro každého žáka, nastavení vlastní cesty, zodpovědnost za své učení, individualizaci, motivaci těch dětí, radost. Já vidím i možnost, že děti jsou zvyklé a kdo potřebuje ty manipulativní prostředky, tak si pro ně dojde, tak si je obstará, tak si s nimi pomůže. Kdo je nepotřebuje, řeší si vlastní cestou. A pokud jsou ty děti zvyklé na diferencované úlohy, tak opravdu si najdou takovou úlohu, kde zažijí úspěch a pak už nic víc nepotřebujeme. Děkuju, Hani. Já bych se tady chtěla vrátit k tomu úvodnímu, takovému snímku úvodní reflexe jednoho mého žáka, který napsal, že zlomky byly odjakživa jeho nepřáteli. A tady já vidím i vývoj v jeho reflexi po nějaké době, kdy mi v reflexích píše, že vlastně to řešení úloh jeho nadále baví a neměl nějak velké problémy s jejich vypracováním a celkem se mu i dařilo. Takže myslím, že i zde to jeho nepřátelství se zlomky se třeba částečně daří odbourávat a třeba časem shledá to, že i zlomky jsou jeho kamarádi. Stejně tak tady u jednoho žáka, který patří trošku k těm slabším, tak tady píše, bylo to fakt super, z 50% jsem si to užil, takže dokáže si to zreflektovat, že alespoň z těch 50% to pro něj bylo prostě báječné. A těch reflexí je celá řada a tady jenom na závěr takovej vzkaz od dětí. Moc mě dnešní zlomky bavily, troufnu si říct, že mi šly, takže já jsem vždycky z těchto reflexí, řekněme, nadšená a objevuje se tam občas právě nějaká obava dětí, ale tím, že ty reflexe mě píšou takto zcela otevřeně, tak se daří díky tomu ten případný strach prostě postupně odbourávat. Tak, čas je neúprosný, úplně proti nám, protože o zlomcích by se dalo určitě hovořit ještě hodně dlouho. Nicméně já bych vás teďka chtěla poprosit, jestli by bylo možné z vaší strany nám na tento Mentimeter. Já vám posílám teďka odkaz do chatu, kdyby se vám chtělo nazdílet
až pěti slovy, akorát se mi teďka nedaří ten odkaz tam nakopírovat, nevím, co se děje. A kdybyste až pěti slovy vyjádřili, tak asi to nedopadne. Já budu, Peťo, říkat a ty kopíruj. Chtěli bychom vás poprosit, abyste dali dohromady až pět slov, která budou vyjadřovat, co všechno může na pomoci v poznávacím procesu zlomku, aby probíhal bez obav a strachu. Co všechno mohou děti využít, nebo co je může podpořit, co může pomoct nám jako učitelům. Tak, mně se snad podařilo dát do chatu odkaz takový, že tam nepotřebujete ani ten kód, takže doufám, že jenom stačí kliknout a ještě než nám utečete, nebo i když utečete, že už musíte jít, protože to chápeme, je 18 hodin, tak budeme moc rádi, když třeba po skončení tohoto webináře nám napíšete vašich pět slov, co si odnášíte a my si to potom přečteme. Takže moc bychom vám chtěli za to vám k tomu vyzvat. Tak a úplný, my jsme slibovali bombonek na závěr. Bombonek je od mého žáka Ondry, který je teď v 9. třídě. A ten bombonek vymyslel teď, když jsme řešili úlohy, vy jste tam kousek té úlohy viděli na téma Jedeme k babičce a ty úlohy řešili gradovaně od prvních počátků, kdy se s nimi setkávali až k těm posledním a úplně nejfinálnější možnost, které mohli dospět, bylo vytvořit vlastní úlohu. Ondra velice rád cestuje, nejradši vlakem, ale tohle vzal autem a vymyslel úlohu, ze které měl obrovskou radost, trošku šibalsky mu zářila očička, když nám psal, že nám přeje upřímnou soustrast. A musím říct, že jsem si na té úloze málem vylámala zuby a pak jsem měla opravdu radost, když se mi podařilo ji vyřešit. Tak můžete si ji zkusit někdy třeba k večeři, anebo k snídani, anebo kdykoliv použít. Zkuste ji třeba dát i vašim dětem, ale lámala jsem si hlavu dost dlouho. Takže to je rozloučení od nás na cestu domů, i když vlastně asi nikam nepůjdete. Zároveň jsme připraveni s Péťou odpovídat ještě na vaše další dotazy. Takže pokud nespěcháte, můžete psát do chatu dotazy, na které se pokusíme třeba odpovědět. A jeden dotaz tam zazněl před chvílí, já se k němu vrátím. Otázka byla, co dělat, když si děti volí stále jenom nejjednodušší úlohy. Teď ji tam nemůžu. Co když si žák volí vždy jen nejlehčí úlohy? Peťo, co s tím děláš? Když si volí nejlehčí úlohy, tak já si zajedno myslím, že by po nějaké době ho to třeba přestalo bavit, řešit pořád ty nejjednodušší úlohy. A myslím si, že v tomhletom okamžiku velmi pomůžou vrstevníci, jeho kamarádi, že občas někdy mezi dětmi panuje to, že Alenka to vypočítala, tak já to zkusím vypočítat taky, dát jim tu odvahu, povzbudit je v tom, že to určitě zvládnou, dát jim takovou tu individuální odvahu v tom, že já jako učitel bych měla odhadnout schopnosti dětí a dát jí prostě tu důvěru, že to zvládneš. A myslím si, jakmile se jí to alespoň jednou podaří, tak ji máte a už si bude volit ty úlohy, které vlastně jsou třeba na té vyšší myšlenkové úrovni. Takže jako to je za mě. Tak ještě, Peťo, tam byl dotaz, jestli by si mohla zveřejnit výsledky z Mentimetru. Tak už tam něco máš. Tak já se musím podívat, děkuju. A zatím tam přibyla další otázka, Hani. Tak já se pokusím na ten Mentimetr tady podívat. Tak já budu číst dál. Já jsem tady ještě jedna otázka, už nám utekla, a to je, jestli známe nějaké typy na aplikace pro názorné počítání se zlomky. Já osobně jsem nejradši za tu manipulaci, to znamená, dát dětem něco do ruky,
Chápu, že při online výuce to úplně nejde, ale teď si nespomínám, jestli jsme přímo využívali nějakou aplikaci. Hlavně jsme kreslili. Jo, já jsem využívala aplikaci, takže já ji zkusím ve svém počítači. Ve svém počítači teď si nemůžu úplně vybavit, jak se jmenovala, ale ježíš, jmenuje se to... Já se zkusím podívat a pošlu hnedka do chatu, jenom mi dejte chviličku. Zatím sdílím výsledky toho Mentimetru, Word Cloud, slovní mrak, ze kterého lze ze spoustu věcí vyčíst. A určitě, jo, teď tam bylo v chatu to Playground, Math Playground je hodně dobrý prostředek pro výuku zlomků takovou interaktivní zábavnou formou, takže určitě také doporučuju. A já se hnedka podívám tady k sobě. Tak já tady ještě v chatu vidím Matigon, nemám s ním zkušenost, ale už jsem o něm slyšela. Ještě něco objeví. Tak, já tam teďka dávám odkaz, jmenuje se Didax.com a tam je spousta aplikací pro výuku matematiky. A pak ještě, a teď nevím, jestli to dám dohromady, a ještě je jedna aplikace nebo webová stránka, kde lze najít spoustu opravdu, jak ty říkáš, Jani, i těch, Hani, těch manipulativních věcí, ale i pro fyziku, i pro chemii, pokud někdo učíte, takže jenom mi dejte chviličku, já to zase najdu a pošlu. Já to asi vám... Já mezi tím tady držím další dotaz, jak pomoci dětem, které si neustále pletou sčítání a násobení zlomku. Předpokládám, že se myslí, že si pletou algoritmy pro sčítání a násobení zlomku, ty postupy. Já mám dobrou zkušenost s tím, že se to neučí najednou, ale s odstupem. To znamená, že nejprve sčítáme a snažíme se používat modely. Hodně dětí velice rádo sčítá zlomky na modelu hodin nebo ciferníku. To znamená, že si to převedou na minuty, vypočítají a pak zpětně vyjádří jako část hodiny. To je velice pochopitelné pro spoustu dětí i takových, jako mám zkušenost, že mi na ciferníku sčítal zlomky chlapec z LMP a když se ho ostatní ptali, jak to asi bude dělat, až bude sčítat sedminy, tak on říkal, že v tom traktoru sedminy sčítat nebude. Což byla, myslím, velice jako dobrá životní reflexe, ale sečetl si čtvrtiny, třetiny, poloviny, šestiny právě převodem na minuty. Takže já si myslím, že hodně dobrý je ten odstup. A teď se mi ještě objevilo poměrně zajímavě vhled jakoby dětí do násobení tím, že se jedná o nějakou plochu, takže přes nějaký obdélník, že tam sami vnímají to násobení lépe v tom obdélníku. Tak, ale rozhodně za mě největší bonus je naučit je nejprve jednu věc, pak se věnovat něčemu jinému a pak se vrátit k té další. Hani, tady se k tobě připojím. Domnívám se, že v případě zlomku je opravdu dobré dát dětem dostatečný časový prostor. Opravdu to netlačit hnedka všechno najednou a nechat, aby ten poznatek v jejich hlavách prostě uzrál, vykrystalizoval. A semantizovat ty modely a jak jsem tady zmiňovala, ty úlohy o čokoládě, ono opravdu tam přirozenou cestou si ty jednotlivá pravidla pro to sčítání prostě objeví. A jak tady zmiňovala Hanka, tak přes plochu zase násobení zlomků, pokud je to s odstupem. A já jsem mezi tím do chatu poslala i odkaz na tu manipulaci nebo na takový ty názorný aplikace, tak si to tam můžete zatím dohledat. Tak a já čtu dál. Dáváte dětem také příklady na procvičení bezslovní úlohy, něco jako sloupečky příkladů. No, občas ano, třeba v rámci rozcvičky, ale zajímavé je, že málo kdy ty úlohy vymyslím já. U mě ve třídě si děti připravují rozcvičky sami a oni jakmile cítí, že jim něco nejde, nebo naopak, že jim něco jde hodně dobře, tak na to připraví rozcvičku. Takže ty úlohy na početní operace se zlomky se mi často objevují
z iniciativy těch dětí, ať už proto, že v tom vnímá to dítě, že mu to úplně nejde a potřebuje to procvičit, anebo že zrovna minule jsem to pochopil, paní učitelko, tak já jsem na to připravil tu rozcvičku, protože teď je to super. A jinak, když potřebuju, aby procvičovali, tak třeba hodně se mi osvědčily normální hrací kostky. Nakreslím dvě zlomkové čáry mezi ně plus, dám dětem jednu kostku, nebo když mám tak čtyři, do skupinky a řeknu, hodíte kostkami, ta čísla, co padnou, nasázíte do těch zlomků, sečtete, porovnáte si výsledky, hodíte si znova a dělejte to 10 minut. Oni počítají svým tempem, nemají žádný sloupeček, který by měli pocit, že musí spolikat. Mají ten omezený čas 10 minut a 10 minut hází a počítají svým tempem, kontrolují si výsledky společně. Tak to třeba dělám já. Peťo, co máš k tomu ty? Přesně tohle s těmi kostkami. A teďka vlastně, jak jsme si v době distanční výuky trošku navykli na všechna onlineový prostředí, tak existuje i házení kostkou takhle online. A teď, co jsme zpátky prezenčně ve výuce, tak mám promítnuto na tabuli právě to házení kostkou a děti to motivuje k tomu, tak já si zase chci hodit a jdu si zase počítat. A teďka s výhodou jsme to vlastně použili i při odečítání zlomků, kdy se vlastně dostáváme i kolikrát právě do záporných čísel, takovej ten vyšší level, kdy už máme vlastně jakoby, dostáváme se prostě do záporných čísel a celou skupinu racionálních čísel. To mě připomíná, že já mám sadu kostek od Insgrafu, kde jsou kostky různých hodnot od 4 stěn po 20 stěn, jsou tam i desítky, stovky, tisíce a tam velice úspěšně diferencuju, rozdělím děti do skupinek podle úrovně a podle toho, jakou úroveň má ta skupinka, tak takové jim svěřím kostky. Takže někteří opravdu pracují jenom s číslicemi 1, 2, 3, 4 a některým už dám třeba i dvouciferná čísla. A oni si tam nahází, co potřebují a vlastně nemají pocit, že dělají něco, že na někoho čekají, jedou si svým tempem na své úrovni. Hani, díky za ty kostky, my jsme je máme ve škole taky a já jsem je využila teďka z osmáky po návratu z distanční výuky a ty kostky mají obrovský potenciál i pro výuku těles, protože jsou v nich schovaná platonská tělesa, takže my jsme to posunuli ještě o kousek o vyšší level, takže my jsme vlastně pro cvičování početních operací se zlomky posunuli dál do geometrie, takže jenom můžu doporučit. Tak já tady čtu dál. Je někde i řešení té úlohy, žáčka. No jestli se myslí řešení Ondrovy úlohy, tak to možná někde je v mých poznámkách, ale teď vůbec nevím kde a je možné, že jsem to řešila na kus papíru a už ho nemám, takže ne, řešení asi není. Je to bombonek a nevíme, co je uvnitř. Hani, ty kostky byly z Insgrafu? Já kostky. Nevím, jestli to není ta reklama. Kupovala na Insgrafu, nevím, jestli to není reklama, ano, ale na Insgrafu se dají nějakým způsobem dohledat. Sada matematických kostek takovým modrým kufříku. Já teď úplně si nejsem jistá, jak se fakt jmenují. No, ta stránka byla určitě Insgraf a těch kostek tam bylo určitě hodně, 10 kusů od každé a ten kufřík byl dost nekvalitní. Tak to nevím, my ho zatím máme ještě v celku. Já když jsem to takhle chytla, tak se mi všechny vysypaly z těch fochů. Tak, já zatím žádnou další otázku nevidím. Jenom tady, ty vidíš, Hani? Nevidím, vidím odkazy. Odkazy, poděkování. Já tady promítám pořád ten Word Cloud, tak tam je ty nejtučnější věci, co se opakovaly, zlomková zeď, nespěchat, názornost, pizza, zkušenost, čokoláda, manipulace, spolupráce, kreslení, koláč, papírový metr, gradace úloh, skupinová práce, kreslit zlomky. Je tam toho opravdu celá řada. A vypadá to, že otázky zatím žádné další nejsou. A já bych strašně moc chtěla poděkovat, že jste vydrželi až do 6:45, což je super. A chápu, že jsme všichni po celodenním
výuce s dětmi a opět trávení času s dětmi možná unavení, ale mě to třeba s dětmi ve škole zase znova tak neskutečně nabíjí, že a jsem měla i energii tady s vámi se podělit o tu zkušenost, kterou máme s výukou zlomků. Takže já moc děkuju všem, co se teďka loučíte. A vypadá... Zároveň teď tady v chatu, teď byl odkaz na Insgraf, jestli je to ono, tak ano, je to ono. Aha, tak super, děkujeme za spolupráci, kdo to našel, takže díky moc. Nashledanou na letní škole v Brně, tak já se taky těším. Tak já v Praze, jestli někdo, někdo jede, tak do Prahy. Takže já moc děkuju. Popřeju vám hezký zbytek večera. Jaká letní škola? Luna taky bude, taky ano. Je Luna. Kdo zná Lunu, tak... Tam budeme obě. Tak se uvidíme na Luně. Budeme se moc těšit. Tak moc všem děkujeme za vaši pozornost. Doufám, že nás na Luně bude víc. Tak fajn, tak super, díky, děkujeme moc. Tak, my se s váma asi, Hani, co myslíš, asi si rozloučíme, žádné asi otázky. Jo, ještě pořád máme 100 lidí, ale klesá to. Ale tady vypadá, že už se všichni loučí, jo, že kdyby asi měl někdo otázku, tak se ozve. Takže asi jo. Hani, tak já ti strašně moc děkuju za tvoji podporu dnešního webináře a budu se těšit na Luně. Já doufám s tebou daleko dřív než na Luně. Já děkuji za spolupráci, bylo to moc fajn. Ty jsi byla i tou technickou podporou, takže jsem to měla dneska bez práce a taky doufám, že se uvidíme dřív než na Luně. Mm-hmm. Tak jo, Hani, hezký večer ti popřeju a děkujeme ještě jednou všem posluchačům, mějte se co nejlépe a třeba se zase někdy potkáme. Naschledanou. Mějte se, naschledanou.